Ty bys měl mít asi stejný počet, stejný level jak já, ne? Kde to najdu? F4. Normálně ve hře F4 dej. Trojka. Jo, trojka, 500 zkušeností a já mám... 500, 1200. A proč já mám 600? A proč já mám 630? Já mám o 130 víc jak ty. Vždyť u zkušeností dostáváme stejně. Jakoby pokud, když objevíš věž, cokoliv prostě se splní úkol, tak všechno dostáváme stejně, tak nevím. Tak asi v singlu si udělal o jeden úkol méně než já, nebo nevím. To je asi možný, jo. Počkej, ty ses převrátil kde? Ty ses převrátil tady někde, že? Jo. No já jdu pro ten přívěs, víš, tak ať počkej, ty se můžu pojet na mapu, kde je. Jo, ne tady ten přívěs, fajn. Počkej, on je na boku? Jo, i ten přívěs je na boku. Takže dneska prací zas na píču den klasický, ani Tereza nezapne stream, jo. No Tereza zapla včera, tak dneska zapínám já. Víš, mám vzít přívěs nebo si to naložit na korbu? To je už v přívěsu, ten přívěs tam je. Jo. Takže si to vem s tím přívěsem a ten přívěs pak prodáš. No. Hele, v pohodě, já jsem... Ty máš den v práci za sebou a já ho mám teprve ještě před sebou. No, já teda nemám den v práci, já mám noc v práci, ale to už je vedlejší. Tak. Ještě ne, tak... No, tak převrať se. Tak, super. Otočíme. Tak, teď jedu k tobě teda. Či proč? No, na tu Zataras musíš. Aha. Tady, takže jak bych to mohl... Tady most není. Norma, buď to vem... Jak jsem přijel, no, jak jsi přijel po té asfaltce, no. Tam myslím ani na cesta není, počkej, ty jsi tady, no není, no to musíš vzít přes tu asfaltku, přes ten most, ale kolem té čerpačky a tam jiná cesta není. Jo. Jiná cesta, kterou bys projel, není, no. Na větší offroady potřebujeme větší zkušenosti, větší level a lepší pneumatiky. Mhm, jasně. A ty pneumatiky hlavně budou asi nejvíc potřeba. No, to je to první, co koupíme, no. Jsem v práci, a jo, dneska stream nebude, to je fakt. A kdy bude stream, abych stáhl ten Fortnite? Rytlik si to si psal včera, že ti to trvá půl dne, tak to už si měl dát dneska, ne? Jo, no už to měl mi dávno stažené. A aby ready na to, až Tereza napíše, až Segra napíše stream. Ne, tak já schválně kvůli Rytlikse, víš? To tak říkám. Jinak my si se Segrou jménem neříkáme, my si říkáme hej bracho, hej Segra a tak. Jasně. Nevím, jak ty to máš se sourozencema, jestli to tady nějaké máš. Rytlik si tak to dej přes noc, ne? No jo, ale když stahuju, tak je internet nepoužitelný. A nebo to dej stahovat, když budeš v robotě, ne? No. Ráno, než půjdeš do práce, tak to dej stahovat a přijdeš a bude to akorát... Zítra, ale zase až po 8 večer, to celá těch 45 opět. Kolem 10. jak dojde Lixi, bychom šli na DL, takže se můžeme přidat ke mně a Rochiakově Liximu v sobotu. Takže když stahuju, tak nemůžu koukat na Terezi stream. No, tak říkám, tak to udělej, jak budeš v robotě. Já naštěstí s tím problém nemám teda už. Jo, jo. Taky ne. Víš jak? Nehledej... Kvalitní internety. Jak brzdi. Kdo chce, hledá důvod, chce, hledá řešení, kdo nechce, hledá důvod. Proč to nejde? Nebo tak povol se. A servis jedinej tu je asi garáž, ne? Háda. No a nebo přes servisní přívěs. A ten já nemám. Ten je u garáže, no, počkej. Jo. Tak a jedem. A zatím to vypadá jako dobrá hra teda. Jo hej kamo, to je tak chytlavá blbost, že? Nebo jakoby
Víš jak, to je taky strašně žrout času, bo než vidíš. No jasně, no. Streamujem to 2 hodiny a sotva jsme objevili už pár věží a to, no. Ty krás. No vidíš, jak to je strašně žrout času, nic neuděláš, ještě pořádně a... 2 hodiny v prdele. A čas letí jak... A čas letí a letí... Ach, jo... Tvá, to mám ten při... to je ten přívěs prázdný a sotva jedu, no to jsou ty pneumatiky silniční. Tyjo, Ritlixy plásí si jednu do přes papulu. Vždyť je to nuda, to je tak pomalé. No je, no. Jeď, dělej, no, super, konečně. Ale řekl bych, jako je to takový víc zábavnější než Eurotrack. Jo, protože v Eurotracku jenom jedeš, tady prostě, že jak se brodíš, teď zapadneš, teď se musíš to... No jasně, no. Je to mnohem víc interaktivnější. No, ano. Ježiš. A jestli je to na tebe Ritlixy pomalé, tak zahraj si lolko. Doporučuji. Tak ETS má i své výhody. Například? Jasně, tak jasně. Ale každá hra má své výhody. Větší komunikace s chatem, to je tak jediný plus asi. No, já bych víc komunikoval teď, ale... Vlastně. Není na koho. Vždycky. Ježiši, Ritlixy. Teda Ritlix to tady teďka trošku oživil. Megalodon se dal do pozadí a... Ritlixy, na co ty nemyslíš? To je vždycky jedna ruka volná. Tak tady v podstatě taky, že jo? Taky můžu jezdit, vej, mám ruku volnou a takhle jezdit. Nem, nemůžu otačet pohledem, no. Tak jedem. Ach jo. To je strašné ty gumy, jak to klouže na tom bahně. Aspoň offroadové gumy, aspoň nějaké offroadové gumy. Jdi si načíst Tigra... Jdu si načít Tigra Spenny za 15,68. Proč tam mají jako takový... No? Jako některý ty slevy, to je takovej cirkus, co to udělali. Myslíš ty ceny? No. Jakože tam máš třeba 68, 52 no, jako a tak. Já jsem... Plácnu. Třeba byly teďka vajíčka za 20,99 a teď po slevě máš za 20,58 třeba. Že tam máš jenom o 40 haléřů prostě, ale stejně furt zaplatíš 21 korun, že? Jako to je fakt výsměch mi přijde úplně tohle sto. Nějaký smysl to má určitě tady ty jejich halířové částky, že tam nemají, že většinou je baťovské ceny, jakoby třeba nevím, 15,90, 15,50, ale 50, 68 a tady ty dnes ty. A to má jenom Penny, nebo to má vícero obchodu? Tyjo, já mám pocit, že u nás to měl Lidl. Ale nevím, jak to měl ostatní. 6. level potřebuju na offroadové pneumatiky potřebuju 8. level. No tak to mi ho vyndej. Počkej, a zavěšení potřebuju, jo to potřebuju objevit. No jasně, Ritlixy, a kdyby si, já jsem koukal v televizi, měli... Tak, však myslím, že Lada, ta daň. Reportáž. Jo, takhle, jako to je kvůli té daně, jo, takže oni jo. Jakoby, že snížili, tak oni přesně o to procento snížili ty ceny, tím pádem jim to ano. Udělalo tady tohle, tuhle částku, jo. Ano, ano. Aha. Dobře. A mám pocit, že Kaufland tento udělal, že rovnou zaokrouhluje na celý. No hele, jsem tady, ale furt mi to blbne. Musíš počkat, no od co v ní? Co tam máš napsané? Zobrazit úkol? Tak ne, musíš dát zase zpráva nákladu. Tak a teď. Jo. Klikni, nedrž. Aha, ty potřebuješ dvoje a máš jenom jedny, že? Protože to jsou cihly, to druhé. Aha. Dobré, takže tak se zase vrátit. No, tak já tam zajedu. Tak já se chci zkusit nějak fotočit. Mezitím, počkej, máš někde, co ty seš tady, hele. Tak ty, já přemýšlím, ty cihly k čemu budou dobré. No k něčemu určitě ty cihle budou.
Víš co, tak se zatím teleportuj, když tak, ale nech to tam stát, uhni tam s tím nějak na bok, ať to není přes celou silnici. Teleportuj se do toho tvého skauta, vrať si ho do garáže, anebo využij toho tam, kde je, a běž objevit úkol dřevěný Takže most. Takže odpojím přívěs. Nemusíš. Dřevěný most, jo. Nebo vlastně můžeš vrátit i ten náklad, jak vrátíš, že? Jo. Takže vrátit. Teleportuj se do toho tvého skauta, co tam máš. Jo, ten neutý čerpací. Ta RTX 4060 je tak nechutně slabá, to je konec. Jak ti může ta RTX 3060 stačit? No, jak vidíš, tak stačí. Mám toho skauta. Já nejsem tak náročný jak ty, víš? Myslíš do toho kána? Jo. A objevit úkol... Dřevěný most, to je tam ta helma, jo. Co tam je kousek. Tak to jde prostě, jak to záleží na tom, jak je ten člověk náročný. Jako Rytlix, já mám 2.60 a jsem úplně v pohodě. Já mám hlavně tu výhodu, že prostě je... jsem... Dobrý, nepotopím ho. Hej, normálně já budu muset nějak udělat to, aby byl občas... Hej, jde se nějak udělat, že bys jakoby byl vidět i tvoje záběry ze streamu, jedině... Jako z té hry, jedině to udělat nějak na tom... Počkej, já něco zkusím udělat. Z Discordu by to mohlo. No jo, právě, ale počkej, já to zkusím, hele. Ale odkud? Zachytávání zvuku aplikace, zařízení pro záznam obrazu, to taky ne, záznam okna. No jasně, Rytlixy, ale neřeknou ti v jaký kvalitě. Jako jo, sice pěkný, že to rozjetíš na 1080, ale neřeknou ti kvalitu. A není tam náhodou něco, že jenom vystřihneš to okno? No to já právě teďka se snažím na to přijít. Jakože Max Bailey, tomu nevěřím. Čím se to? Jo, takhle. Tak se to dělalo. Takhle. Jo. Takhle. Tak a tady se dostanu. A takhle. Tím pádem si takhle. Kde? Jo, super, mám jeho. No jo, ale kam to dát? A dej to klidně do menšího a někam do rohu. A nebo přeze mě, ne? Mě nemusíte vidět. Ne. Tady by to nemuselo zavazet. Co? No, tam to nech. Tak co? Ale oni všude říkali, že má utáhnout všechny na max 1080 na všechny hry. Jakože na max detaily, chápu. Tak co, vyhovuje vám to tam takhle, jak to tam ten... Jak je to tamto okno od... A hýbe se to? Ty se hýbeš se nebo se nehýbeš? Ne, hýbe se to. A ty se hýbeš jakoby v tom, jo? Tak jo, já musím být asi zaplý. Já asi to musím mít takhle... Už? Jo, aha, já musím mít ten Discord takhle zapnutý. Musíš mít tak, no. Pohodě, okej. Tak jedem. Akorát se to kouše, vidím, nebo nekouše? Lehou se. A to asi ničemu nevadí. A to, ale kouše se asi jenom tvůj obraz, nebo i můj? Jo, můj. Jenom. Tak to dělá to sdílko toho Discordu. Toto je... Tyjo, toto je vymakané. Že? Úplně jiný pán tady toto. Teď dáš alt tab a zmizí to. Tak pojď, tak aspoň vidíte, co vidí Rytli, teda co vidí, kurva, myslím, jebeských přezdívek. Co vidí Roťák a co vidí, a co, jako vidíte, Roťákovou hru a moji hru, to je... Hej, to tak asi budu dělat častěji, když s někým budu takhle hrát, tak vždycky sdílko přes Discord a hodím to tam. To je úplně jiný level teďka streamování toto. Akorát nejlepší by bylo, kdyby si to třeba lidi mohli přepínat, víš, jakoby, že chcou koukat ve zvětšenom na tohle nebo na tohle. Jakoby takový ten multidimenzionální vysílání, multistream, ale... Multistream, no. A to bych musel taky streamovat. Jo, tak, to by šlo jedině takhle, no. Tak, fajn. Ale myslím si, že takhle to zatím stačí. Jo. V
vpravo nahoře v rohu tam nic důležitého není, takže do obrazu to nezasahuje. Což mě... No. Ještě možná bych to... Ještě bych to možná mohl trošku... Hej, mě jako bubne prostě větev, jo. Zvětšit. Tak jo, se občas stává, tak se zkus přitáhnout nějak. Já jsem vždycky jenom vycouval. Čekej, co tady to? Tak. Zobrazit úkol přímo. Čekej, abych se mohl podívat tady. Takže co teďka? Počkej, jo, to je otázka, tak moment. No, asi můžeš udělat ten úkol dřevěný most. Znamená dřevěné plaňky přivést a tak. Mm-hmm. A prostě plnit, prostě dělat za hele, co rozhodně potřebujeme tak. Zpřístupnit veškeré silnice, všechny cesty, to znamená potom i ten kamenopád a takhle. Já si myslím, mm-hmm. že nám teď už chybí jenom ten zataraz, ten dřevěný most a kamenopád a pak se můžeme pustit do těch úkolů. Jo. Takže máme na tu pilu zatím pro to dřevo? No, ale potřebuješ na to na kladěk. Jo, ten svůj. Takže musím... Kde jsem ho nechal? Počkej. Tak, já se podívám tady. A jo. Kde jsem ho nechal? V garáži, ne? Jo. Takže tu čtyřkolku mám nechat tady, nebo si je klidně vrať do garáže, na moje sesnitele. Hýbe se to? Jo, hýbe se to, akorát se to asi možná trošku... A koukám tady na mobilu, jak to právě vypadá. Teď to je nějaký sekaný led. To vidím, no. No, počkej to. No, už to jde v pohodě. Počkej, nebo já to můžu vlastně udělat tak. Takže si mám vzít nějaký z těch přívěsů, nebo tam bude přívěs? U té pily. Nám nebude přívěs, ale kolik těch dřevěných prken potřebuješ? Okay. Že náhradní díly, že potřebuješ? Počkej, ježišmarja, ale ty náhradní díly, oni jsou ve městě, oni jsou někde jinde, že? To bylo co? To bylo... Zataraz. Spustit sledování. Dřevěný most, dřevěný prkna dvakrát. Jo, ne, tady se to dá naložit. Jo, tady to je. Ale to je, kurva, já mám špatný ten. Jo, jasně, do skladiště, ale ve to skladiště tam jezdit nebudu. Já mám špatný závěs, sakra. Tak jo. Takže, nastavba. Nízký závěs, šup. Tak, výborně. A jeden, hele, ještě udělám jednu věc. Ještě udělám jednu věc, hodím tomu správný lak. Na to dřevo mám vzít tady ten, u čeho jsem připojený, nebo u čeho stojím tečka? Nebo to je jedno, které je na co? Počkej, co? Jak na to dřevo. Jo, to je jedno, klidně můžeš vzít, klidně můžeš, ale však máš nadstav, kolik těch dřeva po to? Dvakrát. No tak to se ti vejde na korbu, no, nemusíš brát přivěz. Jo, tak super. To se ti vejde normálně na korbu, máš na dvě palety, to je dvou paleťák. Jo. Dřevo je na jedno paletě, kovové tramy jsou přes dvě palety a tak, takže. Budem to, ale prostě jakoby jedno místo, jeden slot budu říkat vždycky jako jedno, že to je jedna paleta, jakože to je na jednu paletu, na čtyři palety, na pět palet a tak. Já musím je v oběd, co? To je obraz od jakého Šulina vpravo nahoře, já myslím, že SnowRunner je ve sněhu a MudRunner v bahně. No, tady je i Aliáška, takže jak se dostaneme na druhou část mapy, tak do další, no až se dostanu na Aliášku, tak pak budeme jezdit ve sněhu. Ale taky nevím, proč se to jmenuje SnowRunner, ale je tady jenom jedna mapa se sněhem. No, ale asi dobré, no. Jak ignoruje ten chat Šulin? Já neignoruju... Já takovýho Šulina. Já neignoruju chat, já jenom to... Já to jenom se tady snažím věnovat hře a to...
A vypadá to, že asi... Jo, asi to jede v cajku. Ty zase čumíš do mapy, nebo se... Jo, já přemýšlím, kudy to vezmu. No ne, no právě nevím, jak, jak nehraješ, jestli, jak, jestli tvůj obraz jde v pohodě, nebo ne, víš? Jo. Ty tam máš NP... co? Kde mám NPC? Tak, hej, kamo, pojď. Náhoda všechny, když jsem tady zapadnul, tady v také dňůrce. Najede v obraz, koukám. Nějaký lagovaný hodně. Jo? Mhm. Já co koukám, teď mě to nic nic a... Jako tvůj, tvůj obraz nebo... No, můj, že jede lagovaně hodně. Jo, vidím. Tak to asi dělá ta mapa možná. Nebo počkej, něco zkusím. Zkusím dělat tohle. Jo, že si dáš hru do okna. Ne, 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 hru ne, ale něco vyřeším tady. Takhle, tím pádem tohle můžu schovat. Hm. Ono asi jak já pokaždé, no jedině, anebo to schovat to dá. Schovat to takhle, teď by to možná mohlo fungovat. Tak, co včil? Ej, bacha, na cestu, koukáme na cestu. Ne, furt se to seká. On prostě, já nevím, jak já mám ten SnowRunner zapnutý, tak on prostě nestíhá, nevím, asi zažírá tolik, tolik paměti, že nestíhá pak ten Discord přenášet, ten Discord nestíhá přenášet obraz. Hmm, tak bohužel, no, tak... A nebo kdo chcete, tak přijďte na Discord a já to tady streamuju. A akorát my jsme v soukromé růmce. Nic, tak já to teda... Já to teda dám pryč. Teď to jede dobře, když nejsem ve hře, tak ten obraz jede hezky, ale... Tak počkej, dá se nějak ukončit streamování, ukončit stream tady. Zruší sledování streamu. Fajn. Tak. A kád bys mohl popojet. Jo, vydrž. Pohodě. Já musím tady něco zapnout, co jsem si zapomněl, tak. Ale nechci mi, aby mi tady běžel YouTube. Zavazím, co? Pohodě, já se najmu to. Tak, ještě jenom uhnu na stranu. Díky, díky. Tak. Okej. Okay. To je roťákem určitě, no tak samozřejmě, že to je roťákem, všim jiným by to bylo. Já bych si tipnul, že to je kovy svou přítomností. Jo, tam tady vnáší negativní energii. Jo. Dobrá. Fajn, odcházím. Čau kovy si. Ne, kovisku neodcházej, ser na něho, jestli... však seš můj fanoušek, ne jeho, ne, tak na něho se vyser. Nebo jestli streamuje slyšená, tak běž za ní, ne, kovisy. Sranda samozřejmě. Etru! Horší jak pražáci. To říkáš ty, Pražáku? Jo, jo. No, dobré. Tak trošku make some noise. Máš říct, že odbočuješ. Sorry, jako. To nemá blinkry prostě. Tak řeknu, hej, budu tady odbočovat doprava. Nevýhoda těch týmeny mapy, no. To neukazuje. Ježiš, už jsem řekl, tak schválně, jestli hej, se dostal. To jsem do čeho narazil, do toho kmene tady? Jo, to se mi taky občas děje. Nevadí. Nevadí. Jedem, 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 jedem. Super.
tam za chvíli budu. Tak. Akorát nechápu, prosím, že začalo teďka takhle brutálně lagovat, ale... Čekej. Takhle. Počkej, já zkusím nějak, že když tohle to takhle zavřu, bude to lepší a tohle zminimalizuju. Možná to bude teďka mnohem lepší. Uvidíme. Nevím, já zkusím nějak, přemýšlím, jak to vyřešit, no, by se to dalo dát obraz do obrazu. Tak, já už se naložím. Tak, kudy to vezmu? Na dřevěný most. No de facto, kudy jsem přijel asi. No tam se ani nudy nedá, no přes tu řeku nepřejedeš. Kde je ten přívěz? A nebo... No přes tu řeku nade mnou ne, bych mohl. A to riskuje, jestli se tam vůbec, neprojedeš. Jestli to vyjedu. Tam neprojedeš. Počkej, kde jsi? Kde seš? Tady. Na tý pile. No tady tím můstkem právě, že malým, přemýšlím. Vidím. Nevím, mám pocit, že tam... No, já ale... se tam podívám a uvidím. Ale myslím si, že asi bys tam, že tam jako projel bys, kdybys měl lepší gumy. Zkusím a když tak se vrátím. Jako kdy teď? Ne, že já se tam podívám na to místo, jestli tam jsou nějaký stromy. Pojď, jas to mělo. A nebyla to malá, když teda... A malé kde? No tak nevím, no, kdy to stihli. Tak, fajn, hele, co tady všechno je? Tu jsou cihly, nějaké náhradní díly. No tady těch věcí je naložených, to se bude určitě pak hodit. Tak a já musím je teda kudy? Jo, já musím na ten zátarás, no, takže tušení, já to musím celé, to celé. Jak, jestli to projedeš tak tím líp? Jo, jsem na druhé straně. No, výborně, a máš naloženo, jo? Jo. Nebylo to tak hrozné, říkáš. Ale tak ty máš to, ale já s tím svým, já tady s tím originálním trakem bych to neprojel. Ty jak máš to DLCčkové, tak to je přece jenom jednodušší, že? A už jsem hnedka u toho. Super, tak bude splněn další úkol. Tím pádem... Ale no tak, do čeho jsem narazil. Ježiš, stromeček, no jo. Ne, to byl pařez. Jako větší stromek. Tak. Okej. Fajne. Tak jsem... Nepotřebuji vidět scénu. Díky za zkušenosti a prachy za nic. Tak a teďka je tam potřeba co? To je všechno? Teď bych zajel na ten... Jo, teď to bylo všechno. Teď bych zajel na ten kamenopád, nebo jak se to jmenuje ta mise. Jo. Tím pádem to by měla být poslední mise s... na zpřístupnění silnice, tím pádem budeme moct dělat další úkoly. Patrné, tak jeden. Šup, přidej, šlapni na to, dobré. Cajk. Jsem nahoře. Tak jo. Jo ne, či zase umřel. A by mě zajímalo, ale kdy to stihli? Tak asi jak jsme spali, nebo ale když je to ještě mokré, nevím. Můžeš poděkovat jim, no. Tak.
Počkej. Tady doleva, jestli si pamatuju trasu dobře. Ano, tady. To je zvláštní tady naložené tři druhy nějaké. Tři druhy nákladu na jednom tom. Na jednom přívěsu. Jak se má Jana? No teď momentálně teďka nic moc. Takže asi tak, no. Pomalu. Hopla! Trošku mi přeskočil návěs, ale nevadí. Nic hrozného se nestalo. Mám si koupit Gas Station Simulator, stojí to za to? No tak to záleží. To je super, když se ti auto pověsí, když se ti čumák zvedne do vzduchu a tím pádem nemůžeš zatáčet. A no to záleží, jestli tě baví simulátory, ale za mě to baví, mě se ta hra líbí, jako já nelituju, že jsem toho koupil, ale třeba Kovis, kurva, nejde si, ale Kovis by si to třeba nekoupil, protože toho to nebaví, tak ten by si to nezahrál. Takže víš, jak to je takový názor, to je názor člověk od člověka. Záleží, jestli tě to baví, ty takové hry. Takže my potřebujeme kovové trámy a náhradní díly. Ale náhradní díly mám na korbě, tak já je pak někam můžu přivést. Aha. Takže jedno kovový trámy potřebuju. Jo, ty naložíš v městském skladu. A ty děláš ten kamenopad? Jo, pojedu tam. Dobře, tak já vyložím náhradní díly tady na tom posledním úkolu, na ten zátaras a přejedu k tomu kamenopadu. A mám tady pak cihly a ještě něco a to nevím, co je. Nějaké bedny. No. Jo. Mám tu tři. Mám pocit, že to by měly být tři bedny s náhradníma dílama, pak tu mám cihly a tu jednu a tu bednu menší, co tam mám, tak to nevím, co je. Záber, jedem mašinka. Kouří se jí z komínka. Ale tady mám nějaký vylepšení. Super. Je dostupné pro toto auto. Wow. Zvýšený podvozek. Nějaké odpružení tam bylo. Jo, takže. No takže si to můžeš zvednout nahoru a koupit tam i větší gumy, lepší. Jo, tím láta. A za mě Ritlink si Gas Station jako taky není špatný, je takový dobrý zabiják času. Když si k tomu ještě koupíš ten datadisk, ten Flight, nebo jak se to jmenuje, ten Airport. No, já nevím, jak se to jmenuje přesně. To je lepší až časem si koupit. Já zatím jedu bez toho a jsem docela rád, že... Jo, bo jak potom by se měl starat o dvě. Toto chce, jo. až si tu stanici, až budeš mít benzínovou stanici pokrytou zaměstnanci, tak potom to já mám v plánu právě tak udělat, že až na streamu budu, až se tam dostanu do stádia, kdy budu mít prostě tam všechno na max, budu se mi tam o to starat zaměstnanci a tak si koupím pak ten datadisk a budu hrát ještě ten datadisk. No a potom přejdu na ten food truck. A já se na ten food truck tak těším. Bo jsem to ještě nehrál, víš, tak se na to právě těším. Já se musím vrátit. Airstrip DLC, ano, děkuju. Převrátil. Tak si kup na to ten autonomní nabíjak. Jo, vidíš, no. Jsem tady. Tady ani nemám, hele. Ne? Tak asi tam nejde dát, no. Tak prodloužený, pokročilý, výkonný. Tak bohužel. Šnorchl. Tak, výborně. Okay. Seismický vibrační modul. A my musíme jet teda, takže my děláme teďka kamenopad, jo? Jo. Tyjo, to je zase na druhou stranu, počkej, já můžu přejet tu dma?
No mohl bych, ale já to s tím mojím kamionem neprojedu, takže... Otočím se tu někde. Tady bych se mohl otočit. Tady by to možná šlo. Jo, tady je prostoru dost. Tady je dost prostoru na otočení. Vyplatí se Forza Horizon 5 za 30 Eček? Tak pokud máš rád závodní hry, tak určitě. Nebo je 30 moc, nevím. Kolik to? Jinak to je za 60. Já se ti teď si kouknu. Vydej vteřinu. To je škoda, že nemám jeř, abych si přeložil ty cihly semka na to, ať je tam to prázdné. A to je jedno, to je, není to můj safe, takže kašlu na to. Běžná cena 60, občas bývají i Need for Speedy za pár kaček. Need for Speedy záže, jaký reflexe. No to Janča říkala, že by si chtěla, že by chtěla jezdit Need for Speedy. A prý jí hodně bavili, počkej, které ona to říkala. Ježišmarja, co to byl za díl? Reflexe k té Forze, za lepší cenu to neseženeš. Ale... Takže záleží čistě teď na tobě. Ale ty noviny Need for Speedy mě nebaví. Jo, ona hrála... Jsou hnusný. Ona hrála naposled Need for Speedy... No jsou na Steamu aj, ale už si nepamatuju ten název. Nebyl to... Ne, Most Wanted to nebyl. Carbon. To, taky ne. Ne, ty nejsou na Steamu. Něco... Nevím. Něco na F, nevím. Název. Nevím, fakt si nevzpomenu. Ani mě nenapadá teda. Hot Pursuit. Byly tam animované postavy nebo ne? Hot Pursuit. To je možná Prosciutto. No možná hrála to. Prosciutto. horké Prosciutto, no. Hot Pursuit. Jo, to jsou ty, to je závodní zrovna díl. Že jsi čistě v závodě. Jo, jako na okruhé. Žádná ilegálka. Na okruhách, no. Ale mně nejvíc co, tak Payback, Rivals, Shift. Tak počkej, nebo ten Payback to byl? Had. Paybacky... Jo, Paybacky hrála, říkala, že hrála Payback. Kurně, já si nebudu vzpomenout, co se tam dělo. No, já jsem hrál jenom Underground 2, pak jsem hrál Carbony, pak jsem hrál Most Wanted, ale teď nevím, který díl. Protože Most Wanted je víc, ne? Dva jenom. No, tak jsem, myslím, hrál ten první díl. Ten originál jsme hráli všichni se myslím. Ale ze všeho nejvíc mě, když nebudu počítat Underground 2, jakoby to, tak mě nejvíc asi, Underground 2 tam mě bavila skrz to, že tam byly auta pěkné, že jsem, hlavně tam byl čtyřkový golf a já jsem se v té době strašně čtyřkový golf líbil, takže proto mě to bavilo, no ale nejvíc času a které Need for Speedy jsem projel celé, tak byl Carbon. Jo, tak je to tak. Nevím, a Redlixy, ty... oni nejsou špatný, i ty Need for Speedy, ty kráso, 2000, já ti teď neřeknu, ale byly tam ty live action scény, Ken Block tam byl a takovýhle. Já bych ti kecal 2012, 2015, a spíš 2012 bych si typnul. No takže říkám, mě osobně nejvíc bavil Carbon. Musím najít kabel. Já jsem si ho jednoho dne chtěl jakože, že si ho zase nainstaluju a že si ho zahraju, ne, jako, protože jsem nevěděl co hrát, takže si zahraju Carbony. No, tak jsem si je nainstaloval, no a zjistil jsem, že mi to, to prostě jakoby ne, že by nefungovalo. Ono to rozjelo, ale když jsem chtěl zavodit, tak mi nereagovaly šipky, nebo prostě, víš, jako nešlo to ovládat. Teď nevím, jestli to furt zatáčelo doprava, nebo to furt zatáčelo doleva, nebo to...
No prostě vím, že tam byl problém s ovládáním, že to nešlo a nešlo mi to nějak vyřešit, takový přenastavit nic, prostě už jenom asi to nepodporuje Windows, nebo nevím. Doteď mám Need for Speed Underground 1, 2 a Carbon v PC v RARu. No jo, říkám, já bych ty karbony, no to jenom, že on už to nerozjede, já mám pocit, že už ten... Rozjede. No jako, ale... Nevím, nešlo mi to prostě ovládat, jako úplně, jako nostalgicky bych si karbony chtěl zahrát. Sice už bych asi nebyl z toho unešený jak tehda, protože jsem zvyklý úplně na jinou grafiku, že? A ty karbony mají otřesnou grafiku. Já mám právě speciálně upravené, jo? Hej, tak pokud máš speciálně upravené, tak bych to chtěl zkusit, jestli to má třeba i nějak opravenou grafiku. By to byla další třeba dobrá hra na stream, že? Zajezdit karbony. Cokoliv, zbavil by tě Need for Speed, kdybych streamoval? S HD Will Screen. O, ty máš dokonce, hej, ty máš HD grafiku. GTAčka si měl upravené Will Screen. Ta grafika není špatná, ne, jako já... Ne jakože není špatná, jakože by byla špatná, ale na dnešní dobu. Jakože víš, že teď jsme zvyklí na všechny 1085 to a tehda to... Jo, že to bude takové kostičkované ještě. Ale pokud máš ten widescreen, tak to je super. Tak to bych určitě... Určitě bych nepohrdnul. A kdyby byl zájem, tak bych to klidně i streamoval. Je ten kovis fakt odešel, nebo co? Přijde mi, že jo. Ne, on jenom nepíše. On by si to nemohl dovolit odejít a nebyt tady. Jen nevím, kam ti ty karbony hodit. Letecká pošta, nebo uschovna CZ, respektive. Jo. Retlix, když tak to je odkaz na ty 2.15, Team for Speedy. Tak, super. Jako za mě ten díl jako nebyl špatný, ale prostě nevyužitý potenciál tý hry, no. Ale to je už jeho. Co ty, už máš naložené ty kovové trámy? Už tam jedu. Jako to naložit? Aha. Ty jsi to ještě nenaložil? Já jsem se převrátil. A jo, vlastně jo. Já zapomněl. Jo, ten jízdní model byl takový zvláštní, no. A ty cutscény byly fakt pěkný. Jako myslíš v tom karbonu ten jízdní model? No ne, to... ne, ty 2.15. A jo, 2.15. Ty auta se vládě tak arkádově, hnus. A to je všechno. Ono to musí být Retlixy jednoduchý, aby to prodalo co nejvíce lidem, že? Nemůžeš tam dělat simulátor, pokud to není Gran Turismo, Forza a takovýhle. Ta arkáda tam prostě už je zakotvená, víceméně. Mám do karbonu i češtinu. Tak to jsem měl prostě... taky. To jsem měl taky, já jsem měl v karbony v češtině též. Takže to, tím je nějak neuchvatíš. Ten už je přijmutý, není přijmutý. Hej, no tak, jeď. Super. Tak, patrně, ať to nenahulujem. Tak, ok, jo. Letecká pošta a takovýhle. No, uschovna CZ spíš. No. Chci, aby to hrál. Či jasně nahradní. Okej, okay, tak náhradní díly jsou dovezené, tak jenom čekáme na... Jo, já už tam jedu. Tak bacha, jo, bacha, se tady co opačí, jo, ty nejedeš. Já myslím, že už jedeš. Ne. Já myslím, že už jedeš, víš? Já jsem ve městě. No tak, tak já se tady otáčím. Tak mám si dvojekovový trámy, budeme potřebovat ještě na něco. No já nevím, jo na něco potom, ale to až poz... Já teď právě nevím, ty úkoly budu muset nějaké přijmout, víš? Hele, já tady jo. Zatím půjdu přijmout ty chybějící stroje, ten úkol. A můžem se do toho pomaličku, kolik mám. Hele, já bych to tak o 7:30 zalomil, protože ještě se potřebuju, že jo, najíst a tak a nějaké, prostě nachystat do roboty a když streamu do těch 8, tak je to fakt na knap. A jelikož jsem začal ve 4, tak si to můžu dovolit, můžu si to dovolit skončit o 7:30. Takže o 7:30 to ukončíme a pokračování teda příště, no zase, až budeš mít čas někdy. Jo, klidně. Jestli tě to teda baví, nebaví, nevím. Jo, baví právě.
chytlo to jak svině. Vy chytlavý docela. A budeš, a hádám, že asi budeš čekat na mě s tou hrou, ne, jakoby nebudeš to hrát mimo. Já si rozjedu třeba vlastní save. No, jasně. Ať vím, co a jak. Tak jak to mám já, no. No. Aspoň teď, hele, teď jsem tě s tím seznámil, řekl se, ukázal, teď vidíš ten start, ten začátek, přesně. jak to udělat, to znamená objevit všechny vyhlídkové věže, objevit a odemknout silnice a pak plnit úkoly, no. Jo. Fajn. A Redlick se jde to tak. Jo, jasně, já jsem posílal jednomu typkovi 17 GB soubor přes úschovnu, takže úplně v klidu. Ty to totiž nahraješ. Jo, Redlick si ten e-mail tam je normálně, já jsem posílal Tomovi Photoshop, myslím, že jsem ti posílal. Jo, Photoshop, no. To je, aby mi přišel e-mail, že si mi něco poslal, víš, a přijde mi ten odkaz s tím. No. Okay, super. Takže fajn, takže počkej, silnice jsou všechny. Místní zábava, skla, jo. Okay. Já ještě Redlick si najdu, tak ti to přepošlu. Tak mi dej e-mail, plus. Tak, já ti ho napíšu do chatu. Já mu ho hodím už, jsem ho našel. LP, blablabla. Jo. Máš to v DM-ku, Redlick. lptomasino@gmail.com. Fajn. Takže se mám vrátit, nebo? Já přemýšlím, tak co teď budeme dělat za úkol. Hele, tady mám, hele, tu jsou chybějící stroje, to znamená, jo, tady si budeme muset, tady potřebujeme vozidlo. Ty máš jeřáb, že? Jo. Tak já bych udělal úkol, ale to je zase na druhé straně mapy, tak počkej, já udělám něco, co je tady blíž. Tam za smrky, to je utopený, jinak to nic, chybějící přívěs, jo, chybějící přívěs. A ten přívěs je kde? On je tady, fajn, takže vezmeme. Tělkovi si ty máš dobrý delay. Počkej, tady si fakt někdo mohl myslet, že bych odešel? Ne. A on jenom zjistil, že jsme se o něm přestali bavit, tak se ozval, víš? Hele, no. Aktivuj si úkol chybějící přívěs. Chybějící stroje. Ne, chybějící přívěs. Sorry. No. To bys to se... Mám tam přijet k tomu stání přívěsu. Ne, tam k tomu... Doporučujeme terénní vozidlo, aha, takže se mám asi... Ne, sečit. To máš, ty máš tady tohle, to já si myslím, že tím to půjde. Jak je ten chybějící přívěs, jak je tady vpravo nahoře, jak kousek od tebe? No, pode mnou kousek. No, tak tam. No, jo, tak já to otočím. Počkej, já musím učit, jde sem. Ne, ty jsi dobrým směrem si byl. Ne, já to musím otočit. No, já to mám pod sebou kousek. Ale ne, ty potřebuješ koukni na mapu, ty potřebuješ tam, kde je ta lupa, to znamená od tebe rovně, já jsem tady, takže potřebuju doleva. A... Jo, jasně. Dobrý. Tak co, Kovic, teda, chtěl bys ty přežil bys karbony, nebo to je taky něco, co by tě nebavilo? Takovou dálce, takovou nějakou nostalgické Need for Speed, samozřejmě časem přijde i Forza, že jo, ale... Uvidíme, jo, klidně, okej. Okay. Dobrá, tak aspoň mám další hru na seznam po tom, co dál streamovat, až nebudu vědět co. Já tam pojedu taky, kdyby náhodou bys potřeboval pomoc vytáhnout, víš, jak přece jenom ve dvou se to... Já přemýšlím, kudy spíš tam vjet. Teda. Musíme, já ti ukážu, já už jsem já ten... Já musím tady kousek zatím asi. Musíš to celé obě tam, no, tam je takový jeden fajný, tam je celkem dobrý přístup k tomu. Jenom potřebuješ mi dobré pneumatiky, já právě přemýšlím, jestli si nezajdu pro Rezvaního. Pro Herkulese. Jo, já si zajdu pro Herkulese. Či tohle vrátím. Hele, tak tam zatím jeď, já si... Hele, jeď tam kudy, počkej, kde seš. Jo, ty jedeš, ty se tam takhle brodíš. A ono to, počkej, ty to projedeš? Jo. No tak ty máš velké auto celkem, no já bych to neprojel tím nakladňákem. Tím pádem mě asi tam ani nepotřebuješ, ty to zvolat, utáhneš sám. To stačí, no, otázka si to, no a pak vědět, jak je ten příběh. Otázka, jestli to nebude hlubší ještě.
Ne, ne, tak tam jak ho zapojíš, tak pak vjedi nahoru. Normálně pokračuje jakoby směr nahoru do toho kopce, vjeď. Jo. Asi, a budeš tam teda potřebovat pomoc, nebo ne? Nevím, zatím. Zatím jestli mám, jestli bojuju. Jestli se mám k tobě přijel, asi jo, dobře, ale bude lepší, když tam přijedu. Fajn. Okay, počkej, já se tady... Já jenom, jestli mě tady nedržej ty stromy právě. Já jsem zatím jakž takž v pohodě. Počkej. Čerpací stanice, jasně, tady. Jo, tak, teď mám všechno dotankované, OK. Tak, jedem. Kolik, ještě nejsem pátá úroveň? Ne, furt jsem trojka. Ještě potřebuju necelý 40, ještě 40 zkušeností. Jupi. No, asi to vypadá, že budu potřebovat. Jo, už jedu. Už jedu. Dá se to někde s kratkou? Asi. Jo, dá. Počkej, já jsem tady. Projedu to tu. No, mohl bych, no. Co bude rychlejší? Ne, já to objedu, to bude rychlejší oběd. Já se tam zahrabu někde a... Tak, použijeme svůj takový fígl se shiftem. Jo, jo, fakt to zrychluje víc. Pustě. Ne, mi poradil jeden typek mi po ten Sparky, nevím, jestli jsi tady byl ohledně toho. Nebyl, nebyl. Tak mi, ne, ale jako víš, o koho asi jde, ne? Jo, jo, jo. No. Tak mi poradil, že když vlastně se rozjíždíš a máš auto s 5 stupňovou převodovkou, tak když takhle zmačkneš několikrát pětku, tak ono, teda pětku, shift, jako několikrát za sebou, tak ti to i hned zařadí třeba na čtverku a ono ti to auto vystřelí. Pustý. Vystřelí ti to jak raketa. Dobré zrychlení. Rovnou jsem ti to poslal zabalené se vším, takže teoreticky to jen rozbalíš a zapneš hru. 4 hodiny upload, 3,4 giga. No jo, no, moje internety jsou žalostné. Bohužel, no, tyjo, já jsem těch 17 giga, co jsem posílal tomu Sparkymu to video, tak jsem 17 giga uploadoval asi 20 minut. Ty bys si 17 giga uploadoval 2 dny, co? Rytlix. Kdo? Rytlix. Tak píše, že 3 giga bude uploadovat 4 hodiny. To je masakr. No, já si stěžovat nemůžu. Ještě aby jo. A ještě aby si se stěžoval. No jo, to jsou ti, co bydlí na vesnicích a nemají pořádný přístup k internetu. No. Nezavidím. Hele, ale jak jsem bydlel v Jihlavě, tak tam to bylo to samé. Tam prostě v Jihlavě nebyl rychlejší internet jak 100 na 50 nebo tak nějak. No, prostě Jihlava, prdel, no. Díra ve světě. Jihlava je doslova fakt díra, vole, v republice. 100 na 50 nebo 100 na 20 nebo tak nějak to bylo. Já mám cca 25-30. Já bydlím na vesnici a mám v pohodě internet, tak asi záleží na jaké, záleží v jaké vesnici, víš, jako jestli seš, jestli je to třeba, jako třeba, jestli bydlíš ve vesnici jménem Jihlava, tak to tam internety rychle nejsou, jako. Tak co, jak daří se ti nějak, nebo? Ne, já jsem staknutý na místě prostě. Ani navíjak ti nepomůže tam ani zpátky? Trošku, ale pak mě zasekne zase strom. No, takže čekáš na mě vyloženě. No, můžu to resetnout, jakože. No, tak to asi zbytečné, když už tě zapřáhnu za hlano a... No, tak schválně. Tak už jednou jsem tě podařil vysvobodit. No, z vody. A úplně na pohodu, já to objedu druhou stranou. Ale zajímavý, že na té minimapě to ukazuje souš tady, jakože. No, jakoby, že ta minimapa, to je hodně zavadějící, no. Kolikrát tam si myslíš, že tam je úplně voda a naopak, no. Přitom je to opak. Já mám internet 1000 na 500. Ne, nebydlím v Jihlavě, nebo já vím, že nebydlíš v Jihlavě. Tereska má optiku, ano, prosím, no. Jako,
Já mám, myslím, tyjo, 300 na, ani nevím. Já ani nevím, jak, mám ten nejrychlejší internet, který se tady v téhle oblasti dá mít. Segro, ty máš ten Silesianet, nebo jak se to jmenuje, nebo... A já mám pocit, že ten net, který máš ty, tak on jde jenom v Hrabůvsi, že já ho nemůžu mít tady v Porubě. Ano, já mám podu, jo, ty máš podu. No tak jako, hele, zatím jsem s tím internetem spokojený, takže... Zatím jsem nepřišel na nějaké, prostě, víš, mě víc zlobí počítač, no, jakoby takový, že málo ramek a tak, že si potřebuje rámky koupit, že jo, lepší a... Jako když nestreamuju, tak počítač zvládne všechno, horší je to s tím streamem, no. No, hele, už jsem trošku vyhrabaný. Už je prý i v Porubě, jo, fakt? No a počkej, ty jsi kde teda, kde jsi přesně? Na břehu. Tam. A už jsem na souši. Tak, jedem. Právě proto, kdyby si k tomu přívěsu přijel odsud, jak jsem přijel já, tak by se ti semka dostalo mnohem líp. Jo, jedím. Tak. Už jedu, jo, tak dostal ses, nebo? Vyhrabu ještě. Já už se k tobě dostávám. Už se k tobě hrabu. Jo, vidím tě. No ale jak, asi nahoru se dostat, ne jedině. Ne, tak pojď, tak jak jsem přijel já, ne? Nebo ty tudma neprojedeš? Ty se tu nevejdeš mezi ty stromy? Musím se otočit jedině. Počkej, tak couvej, ne? Já ti zapřáhnu. Pojď, couvej. To zvládneš vycouvat, ne? Jo, no. Asi. No, pojď. Chceš pomoct? Jo. No já už hrabu. Jo? Čiže musím blíž? No tak, zapojte navíja. Kam ho upevňuješ? Tady ho potřebuji. Tak jedem, pojď. Jedeš, nejedeš, že? Jo, jedu. To jsou ty pojebaný stromy tady. Prostě. Počkej, já jsem taky zapadl, že já se vytáhnu. Tak. Však to nevadí, ty stromy ti naopak můžou pomoct, tak teď se chyť, no a chyť se o strom a přitáhni se. Nebo chyť se jo, to bych rád. Tak se chyť o strom, když se držíš okladu, povol to. Večkem a večkem si uprav to, kam se chytneš. Eldorodos, zdravím tě, ahoj, vítám tě na streamu, já mezi tím nechci vyhrabit, že aspoň projedu ten chat. Už je i v Porubě, jasně, chápu, podívám se, moment, u nás se Sarnet. Star, jak to jde, hele, jo, u nás je. Dobře, ještě se zopravil. Vejdeš se tam, nebo se tam nevejdeš? Vejdeš, ne? Jo. Jinak jak to jde, no vidíš, jako zatím to jde celé, hele, jde to líp, než jsem si myslel, celkem nám to jde od ruky, jenom to dlouho trvá, no. Můžeš mít 1000 na 50 Stevie za 390, 390 a platím 250 cena, no nevadí, 250 za nic, ale má to s televizí, já mám právě televizi, to je volán, to jsou kola, Natálka, be like, bez Stevie to můžeš mít za 250. Co takhle na mě přiživuje, že jo? Tak pojď. byl jsi jediná možnost tam teďka. Ale nemusíš do mě bourat. Ježeš. On vidíš pod sukinku, ne? Tak. No a teď běž pro ten přívěs, prosím tě, jo? Jo, tam, no. Proč ses neotočil, proč furt souváš? Já se tady otočím právě. Tak počkej, já se taky otočím. Projedu to, nebo to bude to projet? Asi jo. Já ti ho zkusím co nejvíc. Počkej pomalu a jdem. Příliš hluboká voda. No já mám, počkej, tak já ti ho zkusím přitáhnout. Já mám šnorchel, takže... Ale já mám pocit, že ten přívěs bude na mě moc těžký, takže... Tak počkej, tak já tě zkusím zahákovat, jestli ti pomůžu. My nemůžeme být připojeny, jakoby...
tady je blbé to, že nemůžu mít lano, jakoby, že nemůže být auto připojené na dvě lana. Aha. Vždycky buď můžeš být připojený jenom k tobě, nebo jenom ke mně, no. Hej, pojď víc doleva, pojď.